Ahoj, Žoužo, Patriku. Bez majonézy. Já málem zapomněl. Ahoj, co se děje? Už ani hnout, ty bečko, Žoužele. Tady končí, že známe tvoji slabinu. Nadej mu to, SpongeBobe. Tak pál! Sandy, je tu moc chladno a majonéza začíná tu hnout. Tak to po něm hoď, SpongeBobe! Rozkaz. To ne, ta majonéza úplně zatuhla. Tak tady zatopíme. Hurá! Co se stalo? Budu vám to vyprávět. O 11 minut později. A proto sedíme v téhle břečce. Díky, že jsi nás zachránil. Co budeme dělat s tou zelenou břečkou? Chutná to jako nějaká omáčka. Hambáče s omáčkou. Kupte si speciální omáčku na hambáče. Jenom za 4 babky. Dám si hambáč s omáčkou. Bez majonézy. Gone.